Dobrý den, máme tu konec března 2022 a my jsme si pro vás připravili další videoukázku. Máme tady bazén, který právě odzimováváme a jak můžete vidět, ta voda je krásně čirá, pouze tu je pár napadaných listí, protože tu máme spoustu stromů, ale díky tomu, že jsme použili technologii Efe Nano, vyhli jsme se používání jakékoliv chemie a docílili jsme tak krásně průzračné a čisté vody, aniž bychom používali nějaké jedy. V současné době nemusíme pouze spoléhat na naše oči a na to, jak je voda krásně čistá, ale i to znečištění si můžeme sami změřit. Takže tady máme tyčinku a vyzkoušíme, jestli v té vodě jsou nějaké řasy, plísně, jestli nám hnije, anebo je krásně čistá. Takže odebereme vzorek. Přidáme pufr, promícháme a vzorek změříme. Tak a můžeme vidět, že nám vyšel výsledek 2 RLU, to znamená, jsme velmi blízko nule. Voda je vlastně bez jakékoliv mikrobiální kontaminace, je to perfektní výsledek, čili ve vodě nejsou žádné písně, žádné řasy, ani po 6 měsících od zazimování.